Silnou osobností je už jenom proto, že po těch letech, které uběhly od té primární diagnózy, pořád chodí do práce. Já jsem ho nikdy nezažil ve stavu, kdyby na to hřešil. Kdyby třeba řekl, já chci pracovat míň, vždycky řekl, hele, já už nemůžu, protože fakt to nejde. No, my jsme tušili, že se něco děje ne úplně v pořádku, protože najednou ten Roman začal být takový, řekněme, fyzicky trošku nešikovnější než běžná populace. Takže jsme tušili, že je problém. Dominuje postižení dolních končetin ve smyslu jejich tuhosti. Samozřejmě limitují i některé okohybné poruchy, rychlá orientace v prostoru a stabilita, takže takhle by se dalo charakterizovat jeho nález. V první chvíli mi to vůbec nedošlo. Odjel jsem v klidu do práce a v práci, když jsem to sděloval kolegům, tak to jsem se rozbrečel. Jsem veterinární lékař, dělám to už kolem 20 let a s chorobou nějakých 14 let. Nejlíp se cítím tam, kde to znám. Ideálně je pro mě příroda. Tam cítím tu volnost, můžu se volně pohybovat a dělat i věci, které ve městě nejdou. Co rád dělám? Rád cvičím, rád dělám něco, co je tvůrčího, nějaké věci, které třeba mají význam jak pro mě nebo pro ostatní. Ta původní myšlenka jeho vůbec nesměřovala k té roztroušené skleróze. Pak samozřejmě ty problémy se zintenzivňovaly, čili byl nucen vyhledat odbornou pomoc. A ten problém se teda potvrdil v momentě, kdy paní docentka Havrdová zjistila, že Roman teda je touhletou zákeřnou chorobou nemocen. A tak jsme byli ne překvapeni, my už jsme v podstatě tušili, že nějaký takový neurologický problém je. A nemáte moc představu, pokud se s takovou nemocí ve své blízkosti nesetkáte, co to všecko bude obnášet a jaký jsou s tím spojené komplikace. Jak pracovní, tak životní, jakýkoliv. U této nemoci nikdy nevíte, jak dlouho to bude fungovat, jak to bude se projevovat a jak ten člověk vlastně dál bude pracovně zařaditelný a co se vlastně bude dít. A může narůstat právě ten hybný, hlavně ten hybný problém. Může ten pacient potom potřebovat nějakou oporu k chůzi nebo dokonce mechanický vozík. Hlavně bych zdůraznil, že to není o zapomínání, ale že to je o tom, že můj vlastní organismus ničí nervy, takže tím mi způsobuje různé příznaky, v mém případě hlavně pohybové. Je to choroba, která je nevyzpytatelná, u každého je jiná. Někdo má problémy se zrakem, někdo má problémy s hybností, jiný může mít problémy s jemnou motorikou v rukách a podobně. To je individuální, u každého pacienta jiný. Je léčitelná, ale je nevyléčitelná. Takže ty příznaky, které způsobuje, se dají ovlivnit, nikoliv, že by se dala vyléčit. První příznak je, že jsem začal zakopávat, ale myslel jsem si, že to je od kloubů a podobně, takže první jsem navštívil ortopedii a poté
paní ortopedka mi řekla, rovnou, vy ortopedický pacient nejste, jste neurologický, takže jsem navštívil neurologickou ambulanci, kde mi byla diagnostikována tahle choroba. Když se diagnostikovala roztroušená skleróza u manžela, tak největší problém bylo jeho stav, jakože to přijme, tu chorobu, protože bylo období, kdy se zlobil na všechny, na všechno, proč zrovna já. My jsme mu byli nápomocní, ale srovnat se s tím musel on. A doteď je to tak, že se mu snažíme pomáhat všechno. Jsme jeden tým a je taky období, kdy se ten stav zhorší a zlobí se na všechny. Takže se akorát přesvědčím ještě, jak to vypadá na těch picích, dáme si ten snímeček. Jo? Tak. Super. Každý pacient je naprostou individualitou v tom, jakým způsobem tu diagnózu vůbec uchopí. Asi v první řadě máte strach o jeho psychiku, že jo? Aby se s tím vyrovnal a aby to dokázal zvládnout sám. Paní docentka tenkrát řekla, chovejte se k němu tak, jako že má angínu. Jako to není choroba, jako to má angínu, tak ho nechte ho zapřeženýho v práci. Pokud to jeho fyzič to bude nějakým způsobem zvládat, tak ho nechte plně pracovat, což jsme teda udělali. Maličku ještě polož. Tak a je střipnu 4 krokodýlama. Ty pacienti si myslím, že je důležitý je nelitovat, protože čím více někdo lituje, tak tím více dostává asi do stavu, že je vlastně chudák a že nemůže, když to berete tak jako ano, jako bys měl chřipku, dobrý, tak to zvládnem. Boj s roztroušenou sklerózou si myslím, že je určitě nejdůležitější to nevzdat. Proti roztroušené skleróze se dá bojovat aktivním životem. Člověk musí přijmout, že ji má a potom se snažit dělat věci, kterými vylepší ty svoje příznaky, které má. Je to tvrdák. Jedním slovem je to tvrdák. Vyrovnat se s osudem a v podstatě se situací, kdy víte, že něco umíte a že to nemůžete dělat, protože to tělo vám to nedovolí. Tohle to zvládnout, nezhroutit se, nesesypat se, to ukáže fakt jenom chlap. Statečnost je tam asi veliká. Má můj obdiv. Tím, že máme společného koníčka, on už ne teďka aktivně tu pejskařinu, on fotí, on se mnou zúčastňuje těch akcí a aktivit, tak vlastně nemá čas přemýšlet nad problémama a je spokojený. Nejdůležitější jsou lidi kolem mě, jak vás vezmou, jak vás tolerují, jak dokáží tolerovat tu vaši chorobu. Ta rodina je důležitá, rodina a okolí. A on má velký štěstí na kolegy v té práci, protože jsou to prima parta a nic mu nevyčítají. Muselo se mu v tomhletom vyjít trošku vstříc, aby si mohl udělat svůj režim, pracovní režim, který bude dobře zvládat a bude mu to vyhovovat tak, aby prostě to neubližovalo tomu jeho tělu, který je nějakým způsobem zatížený tou nemocí. Že? No tak ta pomoc je v podstatě v tom, že se k němu chováme normálně. Že to nebereme jako chorobu, že ho nebereme jako nemocného člověka.
Asi se cítí kolikrát být na obtíž třeba, jo, nebo nepříjemně i z pohledu třeba těch majitelů, kteří na něj koukají, protože třeba třesou se mu ruce, nebo kulhá, nebo něco takového. Tím, že mám špatnou hybnost a rovnováhu, tak se občas zamotám. A když jdete v ordinaci, kde ordinuju a zamotáte se a slyšíte od klienta, pan doktor je opilý, tak to zrovna není to příjemné. Myslím si, že pro něj je hlavní důvod dobrý nálady v tom, že zvládá práci. Že se snažíme ho z té práce nějakým způsobem neeliminovat a jednoduše dát mu na vědomí, že bez jeho pomoci by ta klinika nebyla tak dobrá, jako je teď. Jsme jenom rádi, že tady zůstal. Vážím si lidí, kteří něco umějí a jsou schopní žít život na plný pecky, i když jim to ten osud moc nedopřává. A to Roman dokáže. Toho života se snaží užít. Nad malichernostma prostě se mávne rukou. Divákům bych chtěla sdělit, že je hrozně důležitý být parťákem pro toho svého partnera, že ten člověk musí vědět, že má ve vás tu oporu. To si myslím. Čerstvě diagnostikovaným pacientům bych chtěl vzkázat to, dělíte to možná jako já, nestudujte tu chorobu, věřte lékařům, samozřejmě buďte trošku informovaný, ale nesnažte se jít do hloubky a ono vás to někam posune, tak že budete schopni fungovat. A na závěr si bych chtěl říct to, že život je krásný a nestojí za to, aby vám ho nějaká choroba zničila. Uživejte si to, co můžete.